Kašu. Všichni pozor! Hezkou pózu pro diváky teď. Adoria Olomouc se za 20 let své existence vypracovala natolik, že v tuto chvíli už nebude předvádět ukázku sama, ale pozvala si na to umělce z Francie, své kolegy, kteří vystoupí a předvedou ukázku pod názvem War Legends. Pánové, monsieur, it's yours. Tohle bych nerozdělil. Ale to ho rozdělíš, takže chvíli. Madam, víte, že focení zabíjí řemeslo? Já to filmuju, já to nefotím. Ale Kubo, máš to nahrát. Šetričky odnes mamince, určitě je odnes. Ale naše Anička, já bych taky nechtěla, aby naše Anička bála mě šetričky. Já vám musím zapozovat, aby to nebylo rozmazané v tom závěru. Jasně, já dělám videjko. Videjko uděláte? Uh-huh. Tam bude slyšet, že to je rozlozený. Presuňme sa teraz späť do dôb, kedy bolo šermiarske umenie mimoriadne praktickou, ale aj populárnou zručnosťou. Dokonca tak populárnou, že pamätníci rôznych krajov Európy museli ostro proti duelantu vystupovať. My sa však úplne venovali. Kill!
na čtvrté však, na půlnoční straně. V černém srdci hvozdu sovice svá křídla složí. Plamínek světluška z... Jeden velký střet, a nebude to střet zájmu, bude to střet zubrů z Pardubic. Prosím, přivítejte potleskem, ano. Stavím se do vítězné pozice. Čekám dalšího vola. Už mi běží. Já čekám. Čekám. Ve vhodný okamžik seknu, ale on uhnul. A je to tady zase. To mě vždycky fascinovalo učina, já jsem ho zbavil, jsem vyšamponovali, vystokovali a... Paráda. V dobách, kdy bájné Tróji vládl král Priamos, pojel spartský král Menelaos za choť Dionu půvabnou dceru Helenu, nejkrásnější ze smrtelných žen. Viděli jste techniku mistra Lekuchnera, takzvaný Winkerhau? Sice není smrtelná, ale je tak zásadní, že soupeř již nemůže pokračovat.
Vážení přátelé, nyní je opravdu dobojováno, neboť takové probudnutí a nějaké to letmé proseknutí již jen tak nikdo nerozdýchá. Tak jsem se opravdu, ale opravdu na zlobil. To snad není možný. Viděli jste, stačilo se pořádně, ale opravdu pořádně rozlobit a dál už to šlo samo. Dokonce mě ani nic nebolí.